Ahoj, Kišem. Zdravím. Jedu nahoru. To už tady mám jeden like a normálně tady není nikdo připojený, tak to je zajímavý, to jsou mi věci. A každopádně přeji dobré ráno, když já tam zase obráceně. Takže přeji krásné dobré ráno, nebo spíš už dopoledne. Já se omlouvám za zpoždění, ale dneska nám ta technika prostě nějak nepřeje, nebo co. Nevím, ráno nám i spadl celý webovky server, ale už je to v pořádku, takže doufám, že to zvládli všechny členky a že i vy, co jste se chtěli hlásit na stránky, takže jste to zvládli vydržet, než se to opraví. Takže už by měla Danča zase fungovat tak, jak funguje. A jo, prostě pojďte do mě, děvčata, jestli vidíte, slyšíte, hlavně budu ráda, když mi dáte vědět. Ani nemusíte psát do komentáře, stačí, když dáte like, že jo, ten palec nahoru. Jeho paráda jeden přišel, tak asi vidíte a slyšíte. A klidně mi se můžete nahodit dotazy. A ještě byste mohli odebírat můj kanál, teda jako no, tak to, když tak vás teda jako poprosím, že budete chtít samozřejmě, aby i Luky z toho měl můj radost, můj osobní ajťák a manažer. Tak jo. Ahoj, Kimiruško, dobré ráno, Danuško, zdravím i Danulky. Dobré ráno. Jo, zrovna jsme jako řešili, věď Miruško, že jako já jsem si uvědomila, že jako spousta lidí to jako neví a asi vůbec o tom vůbec jako nemá ponětí. Ale že jde o to, že Facebook, Instagram a WhatsApp je jedna velká grupa, jedna velká společnost. A vy, když začnete dělat něco, co se Facebooku nelíbí, nebo Instagramu, nebo WhatsAppu, tak vás na to začne upozorňovat Facebook nenápadně. Nejdřív je to třeba nějakým omezením, že se vám nebudou zobrazovat nějaké věci, což vy ani nepoznáte. Další věcí bude, že vy třeba nebudete vy vidět, pokud máte třeba i nějakou vaší skupinu nebo vaší jakoby stránku facebookovou, tak vy se nebudete zobrazovat lidem a to vlastně taky nezjistíte. Jo, takže to jsou takový první facebookový jako ty, něco děláš, co se nám nelíbí. A ještě vám jenom řeknu, co se jako Facebooku nelíbí. Facebooku se nelíbí, když komentujete a lajkujete kde co a nějaký jakoby i třeba rychlosti za sebou. Jo, takže když je někde prostě hodně, já nevím, třeba i, já si na to taky musím dávat pozor, jo, když to všechno dělám, třeba všechny ty příspěvky, když lajkuju, tak já vím, že můžu okomentovat třeba jenom 5 věcí a pak musím jít na jiný příspěvek a musí se to komentovat jinýma slovama, musí se použít jiný smajlíci, musí se to všechno strašně moc jako hlídat, jo. A teď se mi děje dost jako právě často, že ženský z naší skupinky, protože je tam toho strašně moc a hrozně moc jako příspěvku dáváte i vy a vzájemně si na to reagujete, tak když je to potom takový, že jedete prostě jeden příspěvek, jasně, dám srdíčko podporu, dám tam komentář, gratuluju, super, jsi skvělá, držím palce a jedete další a další a příspěvek od neče a takhle prostě jedete za sebou a komentujete, tak se vám pak může stát, že vás Facebook zablokuje. Minimálně v naší třeba skupině, jakože začnete padat do spamu, já vás pak jako těžko hledám, a nebo pak prostě se stane to, že nemůžete přidávat příspěvky ani pod vaším vlastním profilem, ani podobně. Takže jenom chci na to tak nějak upozornit, že se to poslední dobou děje víc a víc, že mi píšete, co se jako děje, tak je to tadyhle ten důvod, že prostě komentujete třeba někde moc lajkujete, v rychlosti za sebou třeba v určitý, jaký se ten algoritmus vlastně vyzjistí a řekne si, to asi nebude člověk, to bude robot, protože nasazení umělé inteligence a robotů prostě udělá zle ve finále nám všem, takže vás potom vyhodnotí a dělají vám problémy, jo, za které já třeba nemůžu ani. Takže
Jenom jsem chtěla na to upozornit, že pozor a že se to prostě může dít. A když mě pak začnete padat do spamu třeba v té skupině, když chcete dát příspěvek, tak já ho ani nevidím, jo, že pak ho musím dohledávat, když se mě třeba ozvete. Jo, tak to jenom prostě tak na okraj. A ta blokace může být na chvíli, může to být na týden, může to být na měsíc, může to být trvale, můžou vám i smazat klidně účet. A když vám smažou účet na Facebooku, tak vám smažou účet i na Instagramu. A do WhatsAppu nevím, jak až tak zasahujou, protože to není propojený přes e-mailovou adresu a přes telefonní číslo. To nevím, s tím nemáme zkušenost zatím žádnou. Tak jenom prostě tak jako na okraj, co se teďka jako u nás všude možně děje a co se může třeba stát. Tak jo. A jdu na dotazy, už jste mi je tady aspoň naházeli. Tak. Eliško, ahoj. Chtěla bych se zeptat, zda po hysterektomii a prolapsu je vhodné cvičit prkno. Děkuji moc. Eliško, já si myslím, že vhodné cvičit to je, pokud to máš nějakým způsobem zprovozněný s nějakým fyzioterapeutem, jo, nebo o nějaký konzultaci s někým, kdo se ti věnoval třeba osobně po té operaci. Protože ať se prostě jedná o jakoukoliv operaci, ať už je to zásah do, já nevím, kolen, jako dalo by se říct, jo, kloubu a tak, nebo zásah prostě do bříška, tak všechno je potřeba vždycky stejně jakoby řešit s fyzioterapeutem, protože on na tebe jukne osobně a řekne, hele, ti jo, v pohodě, ty jsi tu operaci, to je, když to nebylo, můžeš prostě fungovat tak jako předtím, anebo jestli, když se děje něco jinýho, tak ti poradí třeba co a jak. Takže to já takhle prostě nemůžu říct a vždycky je to strašně individuální. Jo. Celkově, co se týká prolapsu, tak už jsem to tak začala doporučovat teďka pár prostě streamů naspátek, že já osobně teďka procházím online kurzem od fitbelly.cz. Je to metoda hypopresivní technika jako dýchání. A zrovna prostě na ten prolaps je úplně, úplně výborná a skvělá na inkontinenci a na všechno. Takže můžu doporučit prostě nejdřív se třeba zaobírat tím, aby si to dala dokupy. Bude to otázka třeba, já nevím, měsíc, dva, tři. A pak budeš vědět, že se můžeš naplno vrhnout do jakéhokoliv cvičení a nebudeš muset vůbec nad tím přemýšlet třeba. Jo? Takže to třeba jako můžu doporučit. I ten online kurz je výborný, že se mi zdá pochopitelný i pro úplného lajka. Jo? A nebo si dojít někam na skupinovou lekci. A nebo samozřejmě, jak říkám, navštívit toho fyzioterapeuta. Protože prostě můžeme si ublížit prknem, ale nemusíme. Jo, já to fakt jako nedokážu takhle prostě říct, když vás u toho nevidím, jak u toho vypadáte, jak u toho jste. A je to víceméně všechno na vás a jak se u toho cítíte, jo. A samozřejmě říkám u toho nějaký zásady, pořád opakuju všechny věci dokola, ale to nikdy nenahradí to, že vás jako nevidím, no. Takže já třeba jako mám, že diastázu prostě už od dětství v podstatě špatným cvičením břicha, ale nikdy mi to nedělalo problémy. Jo, nikdy jsem neměla problémy udělat prostě držet dobře, správně prkno a držet třeba nějaký jiný cviky. Jo, takže tam je to prostě strašně individuální tady v těch věcech. Danielko, ahoj. Moc tě zdravím, možná hloupý dotaz, nezlob se. Nemůžu být online na streamu, přehraj si zpětně odpoledne. Určitě, Danielko, žádný dotaz není hloupý. Myslím si, že vždycky je lepší se zeptat, než dělat něco, co třeba může prostě někomu, já nevím, ublížit, nebo já nevím, jak to říct. Prostě vždycky je lepší se zeptat, když máte tu možnost a víte, že jako já se třeba jakoby pousměju nebo tak, ale nemyslím to nikdy nějak zle, spíš jako spíš se většinou pousmívám takovým věcem, kdy mi přijde, že chcete po sobě nemožný a po mně teda taky zázrační pilulky a tabletky ideálně. Jo, takže určitě žádný dotaz není hloupý, tak já se k němu tady pak dostanu. Ještě Anička, ahojky, zdravím, ráda tě poslouchám. O, tak to jsem ráda. Budu možná taková ukolébavka, veď, na dobrou noc. Gabrielka, ahojky, taky zdravím.
Tereska, ahoj Dančo, zdravím Teresko. A už tady máme ten dotaz. Ráno snídám kaši ovesnou nebo rýžovou, pak jogurt nebo tvaroh s ovocem. V poledne nemám možnost ohřívat teplé jídlo. Dělám obložený sendvič a oběd mám teplé jídlo až třeba kolem 15:30 až 16. Pak večeře, snažím se už jen zeleninu, ořechy. Vynechávám tedy odpolední svačinu. Myslím, že je to takto v pořádku, není to moc pečiva. Čím když tak nahradit, prosím. Nezlob se, jsem v autě, proto tak rozsáhlý formulovaný dotaz. Měj krásné dny. Já se určitě nezlobím. Hlavně doufám, že neřídíš teda. Jsi v autě. Nepíšeš takhle sáhodlouhý dotaz. Takže to by bylo horší. Určitě, hele, ti nevadí, když vynecháváš svačinu. Víte, že já vždycky říkám, že není prostě nutný, pokud nemáte nějakou, já nevím, cukrovku nebo nějaký zdravotní problém, kde je prostě nutný dodržovat rozestup opravdu prostě pevný, aby vám ten cukr prostě nespadl, tak si myslím, že je to na každé z vás, jestli zvládáte jíst 5 jídel, 6 nebo třeba jenom 2-3. A vždycky víte, že říkám, že každý den je jiný a nemusíte prostě to mít takhle do smrti, že 5 jídel denně, a když jeden den si dáte jenom 3, takže jste udělali prostě chybu. To určitě prostě ne, jo. Takže jsou dny, kdy já se třeba vůbec nehýbám, že nevím, prostě nemůžu. Třeba teď máme, že nemocnýho Matesa, nebo byl jako nemocnej, tak to toho moc jako neudělám, že jo, moc té fyzické aktivity tomu nedám, no tak taky jim třeba jenom 2 jídla denně, protože prostě ani nemám hlad. Já když se jako nehýbu, tak nemám hlad, tak nevím, proč bych měla jíst. No a čekám vždycky, až se to tělo samo jako ozve a řekne si, co by se mu zrovna jako hodilo. No a takže jestli prostě to budou schylní šňůrky. Takže jestli, a pak taky prostě den, kdy mám velkou fyzickou zátěž, někde lítám, zacvičím si třeba nebo natáčíme něco a potom jsem schopná sníst 6-7 jídel denně, jo, že v pořád něco jím. Nebo teďka třeba jsme měli seminář, že jo, jak chodím vlastně na výcviku na dance a holky se mi tam smály, ty utýš samý zdravý věci, a já říkám, no jako nejím úplně zdravě, jako to vůbec, ale spíš je to o tom, že vím, že ten celý den tam pro mě bude hodně náročný. A vlastně, že si dám ráno snídani, no doma pak normálně večeři a na oběd si zajdu, ale prostě v průběhu toho dne je to pro mě náročný, co se týká jako vůbec toho vnímání a toho, abych furt jako fungovala, byla tam naplno, aby prostě mi nedošla energie, jo, to je velký problém u mě, tak já pořád něco jim, takže každý, když je prostě na 5 minut přestávka, tak já jdu a už prostě mám v ruce hrst ořechů. Další si odskočím na záchod a kousnu si tam do jabka. Jo, pak zase někam odbíháme nebo máme prostě na chviličku pauzu, už mám prostě hrst kokosu v ruce, jo, takže jakože pořád prostě musím něco jíst, takže to s tím chci říct, že jako každý ten den a ta aktivita je úplně jako jinde a je dobrý prostě si to nějak jako naposlouchat to svoje tělo a zjistit, co vlastně vám dělá dobře, co potřebujete. Jo, protože jinak já bych to třeba jako fakt nezvládla fyzicky. Pak jdu, vemu si i odpoledne klidně prostě půlku tabulky čokolády, abych dokázala do toho večera tam prostě fungovat naplno a všechno to do sebe absorbovat a myslet a třeba i tančit, jako, jo. Takže je to fakt různý. Takže jestli ti vyhovují 4 jídla denně, tak je to naprosto v pořádku. Blbý by bylo, kdyby si měla hlad, kdyby si vynechala to jídlo, protože nemůžeš. A měla si mezi tím hlad a pak, když přijdeš domů na tu večeři, tak máš ten hlad takový ten vlčí, že prostě vymydlíš půlku ledničky. To by pak byl jako samozřejmě problém, ale ty, když to prostě dokážeš ještě udržet takhle na zelenině ořeších, tak je to v pohodě. Ale všechno zase ber podle toho, jak ty se cítíš, že, jo? Že jeden den to bude v pohodě a druhý den to v pohodě nebude. Tak udělat něco, aby se to ten další den pak neopakovalo, ta nepohoda. Jo? Vymyslet si tam třeba ještě někde, kde si co můžeš zobnout, co si můžeš dát. Jo. Pečiva tam určitě, že jo, moc nemáš, máš tam jenom vlastně k obědu nějaký sandwich, jo? Nebo prostě ta velká svačina. Tak je obložený sendvič, to je naprosto v pořádku, když to budeš mít nadspaný i nějakou tou zeleninkou. Můžeš si určitě dát
do něj všechno, co potřebuješ. Jo, jestli prostě jíš maso, že jo, tak nějakou šunku, jestli máš ráda sýry, tak si to nacpat sýrem a tak. A teplé jídlo až třeba kolem 15:30-16. Ráno snídaně, pak sváča, pak ten oběd, sendvič, pak jídlo kolem té 16. Ještě jako by mě jako pak teda zajímalo, jestli kolem té 16. už není tvoje večeře, jako jo, že... Ne, ještě píše tady pak večeře, pardon. Pak večeře, snaží se už jen... Já si myslím, že je to fakt úplně v pohodě. Myslím si, že se toho vůbec jako nemusíš takhle bát. A vlastně ty to máš jako svačinu, že jo, to teplé jídlo, když píšeš. Ty máš vlastně těch 5 jídel úplně v klidu, akorát vlastně máš místo té odpolední svačiny tak jakoby obědovou nějakou porci a to je v pořádku. Jo, já si myslím, že fakt s tím můžeš být úplně v klidu. A když k večeři dáváš zeleninku, ořechy, tak super. Jo, já si myslím, že to je takový hezky rozložený ten jídelníček, že tam nevidím nic, co by mělo být nějak jako špatně. Jestli máš dostatek energie a jestli nemáš hlad, tak určitě úplně v pohodě. Tak. Tereska. Jo, to jsem říkala. Ahojky, Dančo. Ahojky, Teresko, ještě jednou. A Gabča, chtěla bych se zeptat, cvičím dle tebe a nevím, jak zlepšit to, že u něj mám furt nízkou tepovku. Dřív to bylo lepší, ale teď to nejsem schopná nějak vytáhnout. Nevím, zda pak to cviko není na prd. Chtělo by to vytáhnout určitě tu tepovku, aspoň do nějaký té frekvence pro to pálení tuku. A jak to vytáhnout? Jedna verze je právě spalovač tuku, který by ti mohl pomoct. Nevím, jestli bereš něco, si zobeš, nebo nezobeš, ale i na to vlastně je dobrý spalovač, konkrétně myslím teďka Fatal, který já nabízím, ale nebo jakýkoliv jiný nakopávací vlastně spalovač. A nebo právě doporučuji vždycky kafe si dát před tím cvičem, jestli piješ, nepiješ. A určitě je dobrý si to kafe dát jako malý espresso, piccolo, prostě bez mlíka, maximálně do něj třeba trošku cukru dát, pokud bys to nezvládla, a prostě to do sebe kopnout, vyexovat jak panáka a dát si to před tím cvičem třeba těch, já nevím, 15 až 30 minut před cvičením a uvidíš, co to s tebou zase udělá, jestli ti to tu tepovku pomůže zvednout. Já to mám tak jako, že... Po tom spalovači vždycky mi vyletí ta tepovka, protože se to rozpumpuje a po kafi taky jako většinou, jo. A takže to může jako pomoct, jako takhle znější, jako podpůrný prostředek. No a jinak je prostě potřeba to nějakým způsobem zrychlit. Ono právě je to o tom, že čím déle cvičíte, tak by to tak mělo být, že ta tepovka se snižuje, protože máte lepší a lepší kondici. Jo? To vlastně poznáte, jakou máte kondičku, poznáte na vaší tepové frekvenci. Buď to poznáte jakoby jedním způsobem, že cvičíte nebo běháte, třeba trasu jako obvykle, a zjistíte, že se právě do té tepovky nedostáváte, že jste jako nízko. Tak to vlastně svědčí o tom, že třeba v pohodě dýcháte a že se vám krásně srovnává tepovka a tím pádem máte dobrou fyzičku, lepší a lepší. A nebo to pak ještě se dá jako měřit dalším způsobem, kdy vlastně se dostanete do extrému, bys třeba Tabata trénink, kdy se dostanete do extrému, do tepovky, kdy prostě by vám mělo být až jako špatně a za jak dlouho vlastně se dokážete dostat zpátky na úplně klidovou tepovku, tak to je další takový měřítko. To je hrozně fajn si třeba někdy vyzkoušet a můžete si klidně udělat takovýhle test doma. Jo, že třeba nemusí to být ani Tabata moje třeba, může to být, že si uděláte třeba 20 angličáků, jo. Jakože fakt poctivě jich co nejrychleji prostě zvládnete 20 angličáků si tam nasázet, podívat se v tu chvíli, jakou máte tepovku po těch 20 angličácích, jo, zapsat si to a pak si dát stopky a třeba klidně i na telefonu stopky a koukat na tu tepovku zároveň. A vydýchávat se, sklidňovat se a vlastně za jak dlouho se dokážete dostat zpátky na nějakých třeba 65-70 tepů za minutu,
tak si to zase zapsat, za jak dlouho jste se tam dostali a udělat si tenhle ten stejný test, abyste dělali ten stejný cvik, jo, to stejné porovnání, tak si to udělat třeba za měsíc a uvidíte, jak jste pokročili na své fyzické kondici a vlastně jak jste posílili vaše vlastně srdíčko a vůbec krevní oběh a podobně. A plíce samozřejmě, jo, takže to je takovej fajn testík. A vím, že jako jsme to vždycky dělali, když jsem dělala bojový sporty, bojový umění, tak tam jsme to dělali vždycky nějakým soustředěním tadyhle ty testy. A bylo to hrozně fajn, jako když se tam člověk dostal třeba i pak už během, já nevím, třeba 20 vteřin, jo. A to je vlastně i základem takové, jako takový základ pro meditaci, kdy si vlastně pohrát s tím dechem a úplně se uzemnit, zakotvit a dostat se do úplně stavu, že prostě opravdu ten dech prodloužím a najednou jsem fresh. A to mě hrozně pomohlo potom vlastně v tréninku, když jsem začala já trénovat a vést lekce třeba fitboxu, a který jsou dost jako náročný na udýchání, aby člověk mohl ještě mluvit. Jo, a vlastně já s tím vůbec jako neměla nikdy problém a i když jsem teďka jako bez fyzičky, tak se tam umím dostat úplně na pohodu, že vidíte, že prostě cvičím a mluvím a nemám s tím jediný problém, jo, protože pak kdykoliv je 10 vteřin pauza, já udělám jeden nádech, výdech a prostě dostanu se do klidu a srovná se mi ta tepovka, jako jo, jako hrozně rychle, takže to je fajn. A jak se do té tepovky teda dostat pak jako jinak? Bude třeba dobrý zařadit si do toho mýho cvičení něco, co ti tu tepovku fakt jako zvedne. Ať už třeba švihadlo, jestli můžeš skákat přes švihadlo, to si myslím, že je takový zaručený zvedač tepové frekvence. Takže před nějakým tím cvičením, že si dáš třeba moji rozcvičku, nějaký to protaženíčko, co tam mám na začátku vždycky. A než začneš třeba jakýkoliv cvik, uvidíš, že máš prostě tepovku nízko, popadneš švihadlo a dáš si minutu švihadlo. A potom švihadle můžeš pokračovat zase dál s nějakým cvičením, uvidíš, že ta tepovka se ti zase zdá, že klesá, popadneš švihadlo, začneš skákat. To je jakoby jeden třeba ze způsobů. A nemusí to být švihadlo, může to být jakýkoliv jiný cvik, může to být třeba zrovna ten angličák, ten taky jako poctivě zvedá tepovou frekvenci. Jo, takže dáš si prostě, hele, tepovka mi klesá, dám si 5 angličáků, paráda, a jedu dál tady Danči nějaký prostě blbiny, co tam má zrovna vymyšlený. A vlastně ti z toho vznikne takový, jak vždycky říkám, intervalový trénink. A je to fajn zařazovat, když i třeba stagnuje hubnutí. Jo, že prostě už jedete, jste třeba i v tepovce, ale nevidíte žádný výsledky, nebo když třeba právě chodíte běhat a chodíte pořád stejnou trasu a běžíte stejným tempem, tak zjistíte právě za nějaký ten měsíc, dva, že už vlastně se nehubnete nebo prostě nic se neděje a že pak zjistíte, že jste právě třeba nízko v té tepovce, protože jste dostali už jako fyzičku, naučili jste se dýchat, tak je potřeba tam udělat nějakou změnu. I tím během si dát třeba od stromu ke stromu tady budu sprintovat a dám to prostě na plný kotel, napálím sprint a pak už si zase budu vyklusávat. A vidím, že mi tepovka klesá, prd, napálím tam další sprint, vytáhnu si ji nahoru, dobrý, a zase si prostě vyklusávám. Nebo si zařídím kopec, nebo si mezi tím udělám právě nějaký dřepy, výpady, aby prostě poskoky, aby to byla nějaká změna. Jo, takže tímhle s tím můžeš zapojit nějaký takovýhle cvičo i do těch mých videí, ať už do 10-minutovky nebo do 30-minutovky, to je úplně jedno, nebo do svýho nějakého jiného tréninku, když si cvičíš třeba sama, tak udělat něco, co tě prostě zadýchá, co se do té tepovky dostaneš. A věřím, že takový cviky existují, protože i když jsem jako byla na vrcholu své fyzičky a prostě dala jsem si jako Tabata style, nebo prostě zařadit do toho Tabatu klidně doprostřed tréninku a jakýkoliv cvik to byl, jako, tak prostě ta tepovka ti vyletí. Jo. Takže můžeš určitě to takhle do toho zapojit. Super, děkuji, zkusím kávu, bohužel nepiju vůbec, ale zkusím nějaký ten cvik, když tak přijde ten spalovač. O to spíš, když kávu nepiješ, tak jestli jako, jde o to, jestli nemůžeš nebo nechceš, anebo jestli ti nechutná. Protože jestli ti nechutná, tak myslím si, že ten srček jako dokáže do sebe dostat každý. A to jestli jako, no, nejseš na to zvyklá jí pít,
a z důvodu, že ti jenom nechutná, tak pak jsem přesvědčená, že to bude fungovat na 100%, jo, protože já třeba, že jsem byla celý život zvyklá pít jako latte a postupně nějak, já už teďka nevím, nějak jsem někde narazila, že prostě nebylo mlíko, tak jsem si dala, že samotný kafe a ty to je hnusný, to nedám, prostě to nevypiju. No a teď celkově postupně, jako se já i osobně chci jako zbavit mlíka, tak víc a víc přecházím a učím se tu kávu pít jako bez toho mlíka, i bez ovesného, bez čehokoliv. A tak jsem si právě koupila malý hrníček a dělám si právě pikolíčka a to mi jako nevadí, to jako dokážu jako vysrnout. Z začátku jsem to brala jako, když si dáte fakt panáka nějakého šíleného alkoholu, na který vás někdo pozval, ale prostě vy ho nemáte rádi, ale uděláte mu radost, tak to prostě kopnete, polknete, dobrý. Tak stejně tak jsem to dělala s tím kafem a až mi to začalo svým způsobem chutnat, jo. No, takže... Jo, že v 18 se snažil nalít, jak na to cítím, tak se mi obrací žaludek. Jasný, tak to tě nenutím určitě, ježiš. A mě by si nehodila šavli z toho, to by bylo, to by samozřejmě, to ne, to nedoporučuju, to určitě nemusíš. No, takže kávu nebrat teda ve tvém případě, aby ti nebylo blbě. No a to znám, holky, já jsem teďka, jak jsem byla naposled tyvado na tom Luna Dance a jak jsem to odskákala tou strašnou migrénou před tím měsícem, tak jsme tam byli na indickém jídle. Já celkově moc indický jídlo nemusím, protože já nesnáším koriandr a on je fakt všude a já jako nemusím indický. A moje máma je teďka v Indii a miluje Indii, takže prostě já, když někde to, tak s ní třeba jdu na indický jídlo a vždycky si říkám, no jako dobrý teda, no. Kam až já tam za tebou poletím, já nevím, co tam budu jíst, doufám, že tam mají i nějaký ryby a hranolky, prostě něco jinak, já ty omáčky prostě nedávám, nebo suchou rejži. No, takže... To je vždycky sranda, no a tak jak jsem to, a tak jsem, mě holky vytáhly na indický jídlo, takže byť mi to ještě ani jako moc nechutnalo a na druhou, a ještě jsem to pak celý jako vyhodila, jo, protože ta migréna byla tak štěná, že já jsem jako prozvracela celý večer a celou noc a takže od té doby myslím, že už indický jídlo fakt jenom ucvičím a bude mi fakt blbě, takže úplně chápu, že to máš takhle s kafem a může se to stát, holky, a může se to takhle stát třeba i s proteinákem. Já jsem tady minule říkala, bacha na proteinák, ať se ho nepřepijete, protože pak vám taky dokáže zvednout žaludek i proteinák, takže opatrně s ním, jenom fakt ho brát jako takovou nouzovku, jo. No a když ještě tak jako přemýšlím nad něčím, co dokáže takhle zvednout jako tepovku, určitě nějaký ostrý jídlo taky třeba. I zároveň jeden stream jsem tady mluvila vlastně o tom, že jsem přemýšlela nad tím, že jsem vlastně ani nikdy jako neřešila problém s váhou. Je pravda, že jako jim od malička jako jim normálně, jako tady běžný Čecháček a nikdy jsme nejedli nic zdravýho, navíc můj děda Slovák ze Slovenska, takže já vyrostla na špeku, sádle, haluškách a dobrých sírech a brinze, takže na tom jsem fakt jako doslova do písmene vyrostla. Moje mamka vždycky pekla, takže jako snídaně, večeře, bábovka, jakákoliv. Takže jako fakt můj jídelníček nikdy nebyl nějak jako extra zdravý, to až jako teďka v dospělosti, že jo, člověk nad tím trošku začal přemýšlet. Ale jako, že jsem přemýšlela jako krom toho, že jsem vždycky měla jako obrovskou fyzickou zátěž, protože jsem, že jo, teď i zpětně si to všechno jako mapuju, tak vím, že to souviselo s těma mýma depresema, který už jsem měla v podstatě od první třídy. A potřebovala jsem si to nějak vykompenzovat, abych vypla tu hlavu a já to dokážu hlavně pohybem právě, proto i když teďka potřebuju se dostat z hlavy, tak musím jedině pohybem. Nemůžu si sednout tady a om a prostě meditovat si na židli, to by mě ještě jako víc zabilo, musím jít do pohybu. Takže dřív to bylo tak, že jsem si tím pohybem ale ubližovala, protože jsem potřebovala se tak zlikvidovat, aby mi ta hlava nefungovala, proto jsem měla tak extrémní fyzický a sportovní výkony, který mi vlastně ve finále zlikvidovaly záda. A teď v dospělosti, když to, jako to, tak se to učím právě třeba zrovna tím tancem a už nějakou tou jemností, že se dostanu do té pohybové meditace. A to mi pomáhá pak jako vypnout hlavu. A takže jsem celkově přemýšlela i zároveň, ale nad tím jako jídlem a na to, proč já jsem, říkám, jako sice jsem měla extrémní zátěž fyzickou, ale zase jako kachna se 6 jásekdýň, guláš s 10 knedlíkama pro mě jako nikdy nebyl problém. A sladký od rána do večera samozřejmě a tak. No a bylo to i tím, že právě jsem zvyklá třeba jíst hodně ostrá jídla. Mám ráda prostě chili, papriky pálivý prostě, takže na tom jsem taky vyrostla od tatínka na pálivých paprikách a ze zahrádky pěkně ty jedou. Takže
to je další důvod, jako proč se dá zvednout tepovka, dá se zvednout ostrým jídlem, proto i dost často v těch spalovačích právě najdete kajenský pepř nebo nějakou formu chili. A zároveň chili a černý čaj, no. Jsem zvyklá pít hodně silný, pardon, černý prskám. černý čaj a vlastně jako prakticky celý život jako ve velkým, no. Takže ten taky jako může svým způsobem zvedat tepovku, jo. A nebo potom třeba zrovna ta mača. Jo, kdyby si nechtěla jít vyloženě do spalovače, ale tak mačatý. Mám taky ve svém e-shopu a doporučuji taky, kdyby vám jako chutnala, je to zelený čaj, forma zeleného čaje, úplně jiný než jakýkoliv jiný čaj. A dá se pít samotná nebo s mlékem, nebo třeba já si ho dávám s ovesným mlékem. A ta je taky taková jako nakopávací. Jo. Jenomže já ji třeba nedokážu vypít bez toho mlíka a nedělá mi dobře cvičit s mlíkem v břiše, byť je to rostlinný mlíko, tak prostě nedokážu, to je jediné, co mi dělá problém, cvičit s mlékem v břiše, takže bych si ji nemohla dát před cvičením, proto to říkám, ale kdybyste ji zvládli, kdyby vám to nevadilo, anebo jste ji zvládli vypít jako čistou prostě, jenom zalitou vodou, tak je to taky výborný nakopávač, zvedač tepovky, matcha tea. Pravá mača. Tak, jedu dále. Jíťa. Ahoj, Dančo. Začala jsem pít tvůj jablečný Super Greens Pro. Dostala jsem chřipku, rýmu, horečky. Je možné, že mi tento nápoj zbořil imunitu. A co dál? Přestat to pít nebo naopak vydržet? Ne, už to ti určitě nemůže zbořit imunitu. Opravdu ne. To dám ruku do ohně, že to určitě za to nemůže. Super fresh. Je to tím, že to teďka lítá všude kolem. My jsme byli nemocní, celá rodina. Jako, takže úplně v klidu. Je to prostě schoda náhod. Je to teda blbá schoda náhod. Ale určitě to nesouvisí s Super Greens Pro. Naopak určitě pokračuj a pij to dál, jestli ti to chutná. A jestli teďka už jsi tam nenastavila v hlavě, že je to špatně, protože to, když si tam jako nastavíš, tak pak už se to těžce odbourává. Tak jenom prostě být v klidu a pokračovat v tom pití určitě dál. Tam jako jediný, co se může jako dít, protože je v tom ječmen, je tam chlorela a má to detoxikační účinky. Obojí i ta spirulina. Takže může se stát, že někdy probíhá detox a ten detox jako může být různý, ale jako určitě se neznamená, že by si potom měla mít horečku a rýmu a chřipku, jo, to fakt ne, ale může se stát, že potom třeba bolí hlava pár dní, může se stát, že lítáte na záchod samozřejmě, že, jo, že vás to prostě prožene a může se stát, že rozbolí klouby třeba. Jo, to třeba na to je ječmen specialista, že vás rozbolí klouby nebo stará zranění, která jste měli, nebo pooperační jako věci, když třeba máte operovaný koleno, tak najednou tyvor, mě se ozvalo koleno, jak to? Ale to všecko je forma detoxikace a je to známka toho, že se v tom těle něco děje a že se to čistí a je potřeba to vydržet. Jo, že jako jasně, že když byste měli nějaký úplně šílený, nevím, bolestě, tak, ale jako to se mi ještě úplně nestalo. Já jsem se třeba i osypala ze začátku po ječmeni, jo, že jsem měla úplně takový rudý fleky všude a byla jsem z toho úplně, jako když jsem byla samotný ječmen, byla jsem z toho docela, jako to hlava mě bolela. No a tak jsem právě volala svý kamarádce, přes kterou jsem začala vůbec ty zelený potraviny užívat. Tam jenom uklidňovala, hele, vydrž, to je prostě den, dva a budeš v pohodě. To je prostě jenom vidět, že opravdu to tělo je zasviněný a že se teďka něco děje. Jo. Takže může se dít nějaký takovýto detox, ale rozhodně ne vyloženě chřipkový stav, to si nemyslím. A určitě se neděje to, že by ti to zbořilo imunitu. Naopak, jo, maximálně to zboří něco, co ti tu imunitu právě blokuje a to se pročistí a srovná se to do normálu zase, jo. Takže to se určitě nebojte, holky. Ale je to teda zrovna blbá náhoda, ono to tak prostě někdy je. Jo, já vždycky taky říkám, že furt nic neberu, žádný vitamíny, nic, že na to zapomínám a pak se začnu brát vitamíny, najednou jsem nemocná, že mi přijde, že už to normálně snad není možný, že za to můžou právě ty vitamíny, jo. Ale je to prostě jenom blbá schoda náhod. A myslím si, že tam může pracovat i trošku podvědomí v tom směru, že mám to, nevím, včera jsme to rozebírali s Lukem a přemýšlela jsem nad tím, jestli jako je vůbec možný, že třeba právě zapomínám na vitamín, nestíhám prostě, 14 dní si nevemu nic prostě. A pak vlezu do skřínky, otevřu skřínku, kde mám třeba čaj, jdu dosypat čaj
a zjistím, že tam vidím ty vitamíny. Říkám, to jo, už jsem si dlouho nevzala, to bych jako měla. A teď jako mi tam hledá otázka, je tam jako, chci si vzít ten vitamín, abych nebyla nemocná a byla preventivně předcházela té nemoci. A nebo si chci vzít ten vitamín, že jenom chci být jako fit. Tak to má třeba můj Luky, jo. A já říkám, to já tam možná v tom podvědomí mám, že to beru právě, abych nebyla nemocná. A takže v ten moment já vlastně myslím na to, že by mohla přijít ta možnost, že bych mohla onemocnit, jo. A už zase pracuje ta psychosomatika a to podvědomí, jo. Ono se to zdá jako science fiction, ale mně už to jako přijde, že se to takhle fakt jako potvrzuje. Takže pak začnu brát 3 dny vitamíny a říkám si paráda, to budu krásně zdravá a plesk a zrovna ulehnu, jo. Takže jako chápu tvoji situaci, jak se cítíš a co to v tobě všechno vyvolalo. Řešila jsem to teďka, jako fakt včera jsme to řešili podobně a zasmáli jsme se jako tomu a možná budu zkoumat trošku to podvědomí, jestli to spíš za to trošku jako nemůže, no. Ale vzhledem k tomu, že jsme byli nemocní všichni, včetně našeho Matesa a tak, tak to prostě jenom lítají nějaký zase prostě šílený viry a celá školka je zase nemocná, takže je to prostě jenom blbý období, si myslím, jo. A naopak bychom měli právě se podpořit všem možným, co kolem sebe máme. A čajíčkovat a vitamínovat a zelenáčovat třeba. Jo? Pardon. Zase chraptím, ještě nejsem úplně fitno. Třeba jsem ležet a musela jsem do školy, no. Tak to nešlo. Tak. Jedu ještě dále gabča, zkusím ten spalovač. Jo, kavča jsme tady řešili. Tak, Milena. Ahojky, Mileno. Milčo, chtěla bych se zeptat, odkud máš ty legíny? Neměla jsi taky e-shop s oblečením? Legíny, které mám ve videích, které jsou natočené už jako ty plány, jak tam mám takový ty lví a tygří a žirafy a já nevím co, všechno za zvířátka a barevný různě, tak tyhle ty všechny legíny jsem jednou dobou měla v e-shopu a jsou z AliExpressu. Jsou regulérně z Číny, vychází asi tak na 120 korun jedny a brala jsem je do svého e-shopu jednou dobou, protože to ještě jakoby šlo a neřešilo se jako clo a nějakým způsobem procházely ty balíčky, jako když to řeknu regulárně oficiálně na černo a nemuselo se to danit a podobně. Jo. Prostě bylo to namátkový, že vyhmátli někoho, když to byla nějaká podezřelá zásilka. Takže když toho bylo jako víc, větší objem, tak pak už jako lidi měli problém. Takže jsem to vždycky brala po pár kusech, abych vám to tady mohla předat. Ale pak se to prostě všechno strašně zpřísnilo, ten dovoz a jakmile je to prostě nějak trošku víc těch věcí, tak je kolem toho strašného papírování a stejně to ve finále musíte zdanit, takže už samozřejmě ty ceny jsou pak někde jinde. A takže jsem se rozhodla, že se na to vyprdnu, že mi to za to jako nestojí, jakože i za to, za ty nervy prostě s těma papírama, já prostě nejsem, já nesnáším formuláře a všechny tady ty věci mě to úplně vytáčí do nepříčetnosti, takže jsem to přestala nakupovat. Proto i jako jednou dobou byly hodně rozmohlí asi 3 nebo 4 e-shopy, které měly tadyhle ty legíny a byly strašně levný. My jsme ho tenkrát právě taky vyhmátli v Čechách, to byly, já nevím, nejlevnější legíny CZ, něco takového. A tam právě tady ty všechny legíny byly a byly za strašně směšný peníze. No a už nejsou ty e-shopy, jo, protože už to prostě nejde. Už je to hrozně komplikovaný. Takže můžu doporučit AliExpress, se podívat, když si tam dáte full printed legíny. Já se tady hele, zkusím podívat, jestli nějakou náhodou to rychle nenajdu, že bych vám rovnou tady hodila Express odkaz. Je hrozně důležitý, protože ty legíny, oni, ty Číňani, jak to prostě žijou, šijou a jim to jedno, tak dost často se dostanete na full printed legends. Že se dostanete na ty legíny a vypadají, jako že jsou tam prostě na obrázkách, jsou 4 prostě různě barevný, je to jako ten jeden produkt, ale jsou ve 4 různých barvách nebo 4 různých
potiscích, když to řeknu. A tak si objednáte všechny čtyři a zjistíte, že jedny z nich jsou úplně jako jiný. Jo. Takový ty likrový, průhledný, hnusně nepříjemný prostě legíny. A tři budou v pohodě, takže je vždycky potřeba si pohlídat. A ty, co mám na sobě já, tak jsou strašně takový plyšový. Jsou hrozně příjemný, já jim miluji na cvičení. Je to prostě bavlna nebo nějaký polyester, ale prostě strašně příjemný. Teď to tady nemůžu najít, to už je to strašných let, co jsem to jako odebírala, takže leggings. Leggings, mám aha, leggings. Třeba Lion. Je dost možný, že už to jako mít nebudou. Jo. Já jsem se to objednávala někdy naposledy před asi 2 rokama, že jsem chtěla dozásobit se přímo těmahle mýma legínama. Bych měla náhradní pro sebe. No, hele, tak to asi úplně jako jen tak nenajdu. Takže jsem chtěla říct, abyste se podívali na složení, na materiál a hledali jste v něm, aby tam byl spandex. To je to, co dělá ty legíny plyšový. To je ten materiál, co vlastně mají třeba i ty lelosy, jo, že jsou taky takový jako plyšovější, jo, tak nevím, jestli oni přímo tam mají spandex, ale každopádně spandex dělá tu plyšovost, aspoň tady u těch, co mám já z AliExpressu. Jo, takže můžete se, ale už holky, já jsem nekecej, že jsem je našla. Hustě, já jsem dobrá. Jo. No a myslím si, že už i jedny tady vidím, že s tím spandexem nebudou, jo. Takže i když prostě se tam proklikáte, už jsou teda za 300, no, tak to je ranec. Ale a určitě dovážej i do Čech. Tak já vám tam hodím odkaz tady, jo. A když si rozklikne, jakože překlikáte mezi těma legínama, jakože si tam dáte jiný obrázek, tak je i dost možný, že už se právě změní ten materiál, jo. Tak je pro potřeba se podívat na ten matroš. Já vám to tady hodím. Jdu na to. Tady to máte. Proč? Nelze. Dlouhej ten. A problém. Tak to zkusím ještě prohnat přes bitly, abyste měli kratší odkaz. Vydržte chviličku, jo, tam máte. Start it. Jo, tak já to nedám, to musím bych musela přes Lukyho. Oni už chtějí registraci na bitly. Já myslela, že to bude jednodušší teda. Tak nic, dřív bitly fungovalo bez registrace, myslím. To je takový zkracovač těch tak to tam nedám. A nedám vám tam ani odkaz. To je blbý, nevím jak to. Tak já to pak udělám, až skončím tady ten stream, až to vypnu, tak se podívám do toho bitly a hodím vám to ještě sem, abyste to měli přímo tady. Kdyby se mi to nepovedlo už tady do toho chatu, že by mi to nějak spadlo, tak bych vám to dala pak do komentářů přímo pod to video, jako ještě do komentů. Jo? A tom hodím ten odkaz na ty legíny. Můžete si je pak objednat. Doporučuji objednat to v malém množství, abyste nebyli podezřelí. Jo, a teď jo, to pak vyplňujete formulář, jestli když vás nevyhmátnou, tak ne, ale buď to je právě namátka, anebo je to už prostě nějaká větší zásilka. Tak musíte pak i rozepsat, jako pro koho ty legíny máte, tak já musela napsat pro maminku, pro tetu, pro sestřičku, jo, a tak různě prostě si to tam dát, že jo, aby prostě to nebylo, aby to mělo odůvodněný, proč zrovna takový množství. No, takže, a jinak já mám u sebe samozřejmě svoje legíny, tři čtvrťáky a tři čtvrční gatě, potom takový volnější, mám u sebe v e-shopu, ale to nejsou tadyhle ty potištění, to jsou věci, to je moje vlastní jakoby kolekce, kterou jsem si sama navrhla,
Jednu mám od firmy Sweep Sport. To jsou vlastně ty legíny, tílka, trička s tím mým jakoby logem, ty celý hodně moc barevný. Tak tady hledám. Tak to je to, že jsem si to vymyslela já, komplet celý, jak to bude vypadat. A další, tam mám kolekci od Mirka Sportu, to jsou takový ty volné věci, protože Mirka Sport je značka, která provází mě už od dětství, dávám vám tam odkaz, která mě provází už od dětství a vím, že je to prostě skvělá kvalita a výborný jako materiál, a prostě takový nesmrtelný, dalo by se říct, jo. Takže jsem se na ně obrátila, jestli by mi taky ušili vlastně, jsou to jako jejich modely, ale moje vlastně barevná kombinace, kterou běžně u nich neseženete, nebo vůbec u nich neseženete, to šiju přímo pro mě tady na tu barevnou zeleno-růžovou kombinaci. Takže to jsou moje vlastní kolekce. Ale tyhle, co vidíte v těch videích, vlastně to ještě to bylo dávno před tady tou kolekcí natočeno před 7 lety, nebo kdy jsme říkali už, no, to už je určitě 7 let, možná víc. Takže, no víc vlastně ještě. Takže Matějovi už je 6, jsem byla těhotná, takže 7, no, takže to jsou videa všechno před 8 lety natáčená, jo. 8, možná 9 let už nazpátek, jo, ty začátky. Takže to jsou věci hodně staré, jako i to oblečení je hodně staré. Nicméně všechno furt mám, všechno to furt drží. No, takže jdu dál, holky, tady dotaz ještě. Ahoj, Lucinka. Ahojky, Lucinko. Ahoj, Dančo, jedu tvůj první program, jsem na začátku, chtěla jsem se zeptat, jak s kávou. Jestli třeba nespomaluje metabolismus nebo tak. Omezila jsem na 1 až 2 šálky, piju tedy s mlékem a 0,5 lžičky cukru. Tak vidíš, Lucí, zrovna jsme se tady o tom bavili celou první půlku streamu, než jsi se přihlásila, že kávu naopak doporučuji a rozhodně nespomaluje metabolismus, úplně naopak. Naopak zrychluje metabolismus a zvyšuje tepovou frekvenci, takže můžeš určitě a opravdu víc a víc studií ze všech stran se vlastně uchyluje k tomu, že kafe je opravdu zdravý, prospěšný a myslím si, že je tam jako strop, co i ten, co teďka jako, co sleduju dlouhodobě, ne teďka, ale dlouhodobě pana Ladislava Kuželu, lékaře gastroenterologa slovenského, který začal hodně vystupovat a propagovat oblast jako zdravého střeva, už jako ze své vlastní zkušenosti a ze svého pohledu lékaře, tak ten zrovna nedávno sdílel prostě článek o kávě, že opravdu i 5 šálků denně je prostě v pořádku, jo, že jako opravdu nejsou na to žádný dlouhodobý studie, které jsou, tak jsou prostě všechny pro kafe. Takže určitě nemusíš se toho bát, naopak doporučuju. Možná je to jenom jako o tom, jak jsme tady právě to probírali vlastně s Gabčou, že čím víc ho budete pít to kafe, tím víc na něj budete zvyklé. A čím víc toho kafe bude, tak tím zase to tělo si na to zvykne, na ten kofein. Jo? Takže jedna věc pak bude, že to je trošku tak jako návykový v tom, abyste pak dokázali žít bez kafe, abyste nebyli pak vyštěvený, když to kafe mít nebudete. A tím myslím jako pak už to větší množství. Myslím si, že jako 1-2 šálky denně jsou naprosto v pohodě. Já třeba piju kafe 1 denně a stačí mi to. Jako já ho mám jako na chuť. A nebo když právě je nějaký cvíčo někde, kde potřebuji jako víc energie, tak si dám právě ještě navíc k tomu to pikolo před tím cvíčem nebo před nějakou, třeba i před tím tancem teďka, co tančíme, tak někdy je to fakt náročný, tak abych jako vydržela. Tak to si dávám třeba kafe navíc, ale jinak jako piju 1-2 šálky. No a spíš teda 1. A takže tím chci říct, že když pak budete pít těch kafí 5 za ten den, tak je jasný, že když pak budete si potřebovat zvednout ještě navíc něčím tepovku, tak už to bude problém, jo? Že to jako nepůjde. Ale je dost možný, že když budete pít těch kafí takhle hodně, tak naopak budete mít problém opačný, jo? Dostat tu tepovku dolů a nebýt prostě v nějakém extrému. Jo? Setkala jsem se třeba i s holčinou, která byla celkově hrozně napjatá,
strašně jako furt jako rozjetá, naplný obrátky, nezavřela pusu a furt taková jako roztěkaná, neposedná, jo, prostě taková zrychlená tryskomyš, jo. A i ona sama to jako vnímala, jako, že jí to nebylo v tom úplně příjemný, nebylo to ani moc příjemný pro lidi okolo, takže se to tak jako vyhrotilo v jednu chvíli i, že jsem šla, musela snít jako do nějaký konfrontace, ale jako ne, snažila jsem se jako prostě jemněji, a protože já se strašně rada hádám a vůbec nerada říkám lidem, že mi na nich něco třeba vadí nebo tak, jo, s tím mám jako problém. Ale, nebo spíš jako nemám s tím problém, ale je mi to jako líto a vždycky se snažím najít nějakou jinou cestu. A tady už jsem to jako nevydržela. No a pak vlastně, když jsem si uvědomila, když jsem jí viděla celý ten den, že vlastně ona vypije nějakých 5-6 kafí za den, tak jsem se vlastně úplně, říkám, ty jsi se zbláznila, jako co to se to je, jako, tak ty tady, ty jo, prostě takhle, furt takhle oči, prostě, a ty jako se divíš, jako když máš sobě 5 kafí, jako jo, takže to bylo takový nepříjemný, ale takže jenom i nad tím třeba se zamyslet, že dost často děláme věci, které děláme automaticky a vůbec nám nedochází, že by mohly souviset třeba i s naším psychickým stavem a podobně, jo. Takže no, to je jenom pozor, a že právě by bylo třeba dobrý, když jste zvyklí pít hodně toho kafe, tak jako to snížit, třeba fakt na tu minimální dávku, jednu denně, zkusit to vydřet třeba týden, 14 dní, a pak si právě před cvičením dát to druhý a uvidíte, co se zase stane jako před tím cvičem, nebo při tom cvičení, jo? Tím chci říct, abyste nemuseli zase přidávat další a další nějaký stimuly, který vás rozpumpujou jako navíc. Jo? Je to úplně stejný, jak s nějakýma dalšíma jinýma jako návykovýma látkama, na který si prostě tělo zvykne. Jo? Tak to mě teďka jenom tak k tomu jako napadlo, no? Že pak když někdo chce třeba, ale většinou, a jo, tak taky můžete mít nadváhu, no, i když budete pít hodně kafí, no. Asi jsem se taky setkala s takovými lidmi, tam to jde pak do té psychiky hodně, že jste napjatý v té hlavě, třeba díky tomu přehnanému množství kofeinu, a to víte prostě, jak je to tady napjatý, tak je to napjatý všude a tím pádem nebude fungovat nic pořádně, jak by mělo. Ale není to tím, že by kafe zpomalovalo metabolismus, to rozhodně ne. Spíš to pak jako přestřelí třeba moc v téhle situaci a už je potřeba to zase trošku nějak dostat do nějakého normálu. Vždycky prostě je to najít si nějaký prostě střed, najít si nějakou hladinku. Jo? A vnímat, kdy se dostanu dolů a kdy se dostanu nahoru a za jakých podmínek a jak se v tom cítím a jak momentálně to třeba potřebuju, jestli to takhle chci nebo nechci. Chci se teď dostat vejš, chci se teď dostat níž, jo, a prostě trošku nad tím fakt jako přemýšlet, dostat se do toho těla v tu chvíli a uvědomovat si, tady a teď jsem udělala toto a co to se mnou udělalo. Jo? A nebo i večer si zmapovat, tohle to jsem všecko dneska dělala a tím myslím třeba, i když právě chcete, že hubnout a nějak se dostat do nějaký kondice, nejde vám to z nějakého důvodu, nevíte proč, tak prostě je vždycky potřeba se ten den zmapovat. Jo, ten, co se děl, večer si sednout, klidně si napsat, takový deníček, jedla jsem to a to, spala jsem tolik a tolik hodin, měla jsem to a to jako k jídlu v tolik a v tolik hodin a vypila jsem tolik a tolik tekutin, tolik a tolik sladkýho třeba, tolik čaje, tolik kafe a tak. A vystresovala jsem se, nebo jsem byla úplně v klidu a v pohodě. A když si budete psát takovýhle deníček, pardon, deníček, tak věřím, že to tělo fakt dokážete si tak zmapovat, že zjistíte vlastně, který ty dny jste byli. A měla jsem energii, neměla jsem energii. To je taky hodně důležitý. Já si vydám nějaký diář, kam si tohle budete moct zapisovat, abyste se dokázali zmapovat. Teď mi to tam úplně nabíhá. Bylo to pro mě vždycky hrozně těžké. Já už jsem měla rozdělaných několik diářů a možná jsem si to udělala moc těžký, tak teďka to asi udělám úplně jednoduše a pustím to do světa, abyste
Protože to vždycky je nejčastější, že otázka, nebo to, co řešíte, jako jak mám vnímat svoje tělo, jak mám zjistit, že to, co mi dává za signál, je dobře. Jakože, no, kdybych měla poslouchat svý tělo, tak s ním 10 čokolád a 4 poháry a za ním to čipsama. Jo, ale ono to tak vůbec není. To je prostě, vy neposloucháte to své tělo, že kdybyste ho poslouchali, tak zjistíte, že vám jedna kostička čokolády bohatě stačí. A nemusí to být 10 tabulek. Fakt to tak není. Jo? Prostě tělo něco hlásí, ale to ostatní vám hlásí hlava. Jo? A to je špatně. Vy potřebujete vypnout tu hlavu a cítit, co vám říká to tělo. Jo? A podle toho se zařídit. A to je takový meditační cvičení trošku. No? Takže to mě teďka jako napadlo, že tohle je taková cesta, jak se vlastně zmapovat, abyste zjistili, co vám právě dělá dobře. A protože když si to nebudete takhle mapovat, tak to nikdy nezjistíte. A tím jako nemyslím, že je to nutné si to psát. Já jsem si to nikdy nepsala, já jsem to prostě vnímala. A doteď to vnímám, že jo, tyjo, i třeba prostě mě rozbolí hlava a pak si zpětně uvědomím, no, když si 2 dny zpátky ale nepila. Tak jako nebuď trubka, to je jasný, že teď jako prostě je to dojezd. Jo, takže si pak dávám pozor na to, že teda musím pít. A takhle je to se vším. Takže takhle to pak můžete zjistit, co vlastně na vás funguje, nefunguje. No. Já si to tady napíšu. Já si tady vždycky napíšu takových věcí a pak zjistím, že na to stejně nemám čas. A nebo už vůbec té energii. Diář. Zmapovat se. Já to vymyslím. To by mohlo být rychlý. To by mohlo být. Protože ty, co tam mám rozdělaný, tak ty jsou moc, já jsem na sebe vždycky moc náročná. Já se zeptám pana Hájka, ten je v jednoduchosti krása, ten je na to výborný úplně a dáme hlavy dohromady. Tak, jedu dál, jsem se zase rozkecala někam, kam jsem nechtěla. A každopádně, Lucinko, nemusíš se bát, kafe nezpomaluje metabolismus. A můžeš ho pít a klidně 5 denně. Tak, ahoj Dančo, ahoj Kýťo, zdravím. Jsi super, také Lukáš se Šárkou a kalendář se vám moc povedl, je pěkně vytvořený a motivační, děkuji za něj, poslouchám tě s chlapečkem, tak zdravím i chlapečka. A jsem ráda, že se vám líbí diář, jako je to taková prostě, zase naše taková blbina, no, jako mě z toho vždycky máme jaký strašnou radost, když máme jako čas, jako my vždycky, je to takový, já to hrozně nerada říkám, jo, ale ono to tak jako je, ale kdybychom neměli toho našeho prcka, těch 6 let, tak máme takových věcí, jako tolik a tolik prostě, tolik plánů a tolik, jako a my máme takhle v hlavě a to máme jenom Danču. A teď jsem, že já jsem strašně podnikavý člověk a já miluju nový projekty a nový věci. A mě to strašně pálí. Máma vždycky, ty jsi magor, to není možný, co ty v té hlavě všechno dokážeš vymyslet. Jakože ke mně přijde člověk, řekne mi, tyjo, mně by se líbilo, já mám tohle na to. A já prostě, no tak si udělej tohle, zaříct si e-shop, tak můžeš to. A máš podnikatelský plán? No a to ti pofrčí, jako, jo, prostě. A všichni, jako, no, no víš, ale ono to. A říkám, no tak ne, tak to mě jenom napadlo. Jako, jo, takže to je jenom jako v Danče máme tolik věcí. A já mám vzadu, ještě mám svý takový 2, možná 3 projekty, úplně který s Dančou vůbec nesouvisejí, který doufám, že si jednou jako splním. A to je prostě dalších 1 miliarda myšlenek, co mi tam jako jedou pozadí. Jo, takže to je prostě, to je takový, jako stíhali bychom mnohem víc, no a tak oblich už je větší, tak za chvíli už půjde do školy, tak to zase bude taky něco jako jinýho. No. Teď prostě to byla etapa života, kterou jsme chtěli věnovat jemu, protože prostě malý je jenom jednou, tak to šlo všechno do pozadí a pro mě to byl částečně i boj o život, že jo, ze začátku, když byl úplně mrňavej, to bylo pro mě peklo. Sáhla jsem si na svý všechny temné stránky, stíny a všechno, takže teď už prostě zase se tak jako postupně nějak rozjíždíme a hledáme si v tom systém, aby jsme se z toho zase nezbláznili, no. No. Takže jsem ráda, že se líbí kalendář. Jíťa, moc děkuji za odpověď k tomu jablečnému freši, není záč. Chtěla bych moc poděkovat za motivační kalendář, je vážně super. Pořídili jsme si ho skoro všechny Danulky z mého okolí a budeme plnit společně. No tak to mám radost úplně největší, to mám vždycky největší radost, holky, když se prostě dáváte dokupy a podporujete se a děláte si ty vaše, jak jste to říkali, družstva a
Ty brďo, jak jste mi to poslali? Teďka poslední výzvu z Liberce, že se hlásíme se, hlásí se oddíl z Libereckého kraje. Myslím, že tak jste to napsali, tak to mě úplně rozseklo. Takže to se říká, jo, tak to je přesný. Takže dělejte si oddíly a dělejte si skupinky a to je prostě to, o co mně jde úplně primárně. Já bych mohla jako o Danče povídat strašně moc dlouho a je pro mě hrozně vždycky jako komplikovaný. Dřív to pro mě bylo komplikovaný, teď už na to jako prdím, ale když přijde někdo a zeptá se mě, je, ty jsi ta Danča, že jo? A nejsou členkami. A já, no, jsem. A vždycky, no, já tě znám z Facebooku. A tak jako prostě skrz prsty, že jo? No, to je ta, co vydělává ty prachy na těch ženských, který chtějí zhubnout, jo? A říkám, no, tak fajn. A dřív jako jsem měla takovou potřebu se jako obhajovat a všechno vysvětlovat a prostě teď už na to prdím, je to každýho boj. Ale jako Danča vznikla z úplně jako jiných jako principů, než se na první pohled zdá. A všechno tak, jak je to udělaný, jak je třeba udělaný i ten marketing, jak je udělaná ta jakoby vůbec reklamní kampaně a takovýhle, tak je to všechno, že to vypadá jako, že jsem takový ten klasický podvod a hubnutí a proměny za měsíc a takovýhle. Ale je to tak, máme udělaný prostě schválně, protože já jsem od začátku tam mám hozený, že já tady chci být pro ženy. Pro ženy, který, když to řeknu takhle, nějaká fitnesska sportěčka nebo nějaká vyskákaná barbína z fitka prostě nebude mít potřebu hubnout jako s Dančou. Prostě ta, když bude chtít, tak si bude hubnout sama někde ve fitku. A já tady chci být pro ženy, který prostě s tím nemají vůbec žádné zkušenosti. A teď to řeknu třeba i blbě, dokážou třeba i nalítnout nějaký dietě, dokážou nalítnout práškům na hubnutí, tak tyhle ty ženy na mě spíš asi kliknou, že? Když jako vypadám jako ten podvod. Jako jo. A já mám pak hroznou radost, když těm s tím, že nám dokážu otevřít oči a dokážu je posunout někam dál. Jo. A takže proto prostě všechno to takhle, všechno tak, jak je, má svůj záměr. A já jsem chtěla být tady pro tyhle ty ženy, aby už právě nikdy nenaletěly a aby se naučili stát na vlastních nohou a používat to, co mají na krku a vnímat to, co právě tělo jako říká a naučili se mít rády pohyb, který jinde může být třeba trošku takový víc zdrcující nebo nepříjemný a podobně. Jo. Takže tohle to jsou prostě pro mě, to jsou primární jako věci, proč Danča vznikla a další jakoby podprahovej takovej impuls, který tam je pro vás všechny, je, že bych jako moc chtěla, abyste udělali komunity, abyste se podporovali vzájemně, protože i já sama vím, že je prostě v prdeli, když jsme na něco sami. A v tom dnešním světě, to je bohužel úplně běžná věc, prostě dřív to tak nebylo, dřív byly rodiny velký, byly komunity, byly prostě party lidí, scházeli se na pavlači, scházeli se u draní peří, scházeli se takhle, byly vesnice, drželi pohromadě a nikdo nebyl nikdy na nic sám. A už vůbec ne ženy, pomáhali si, hlídali si děti, pomáhali si třeba vařit a tak, to dneska vůbec tak není. Jsme všichni úplně zavřený doma, každý ve své bublině a děláme jenom to, co nám internet káže, že máme dělat, jako, jo, aby jsme byli ty nejlepší a nejúžasnější matky, manželky, manažerky a já nevím, co všechno. Jo. A takže já vím, jaký to je prostě být na něco sama, na spoustu věcí sama a je to prostě průšvih. A mně by se hrozně líbilo, kdyby právě jste se dokázali takhle združit a pomáhat si vzájemně, abyste právě věděli, že nemusíte být vůbec na nic sami. A to je moje, to je moje poslání. To řeknu takhle úplně jako blbě, ale já to tak jako vnímám. No. Až se mi z toho chce úplně brečet. Jsem se dojela. samu sebe jsem dojela. No nic, tak jdeme dál. Miruška, Danuš, ten motivační kalendář je i pro ty, co už jsou na Danči další chvíli. No jasně, Miruško, to je dělaný pro všechny, určitě, takže já vím, že tobě se už líbí, veď, takže super, mám radost. Tak, Lucinka, jinak cvičení i celkový přístup je super, zatím jedna z mála online kurzů, u kterého zůstávám, který motivuje, dobře vede, děkuju ti. Tak to jsem ráda, já taky děkuju za zpětnou vazbu. A
Jiřinka. Ahoj, Dančo, zdravím. Je rozdíl mezi kávou a kávou rozpustnou. Jaký máš na to názor? Díky za odpověď. Super únorová výzva, tak to jsem ráda, že se líbí. A ano, rozdíl tam je většinou veliký. Většinou je to o tom, že rozpustná káva nemá s klasickou kávou téměř nic společného, je to jenom takové ochucené, ale rozhodně nemá takové účinky jako klasická káva zrnková, kterou si namelete čerstvou ještě ke všemu třeba. Ale já se schválně podívám, protože vím, já jsem jako nikdy rozpustný kafe moc jako neskoumala, protože naši to pijou už normálně běžně. Já od té doby, co jsem vstoupila do restaurace už jako brigádnice a to, tak já jsem teda vůbec zašla kafe pít strašně pozdě, takže už jsem jako přešla rovnou na zrnkový kafe, protože jsem zjistila, že ta rozpustná je fakt není dobrá, jako jo, a vždycky jsem si říkala, ty ohrnuješ nos nad rozpustnou, ale ono to fakt je strašný. A takže už jako to, když někde jako sama musím, tak to je teda jako ze slušnosti jenom někde, ale je to utrpení teda i pro mě. Nicméně vím, že třeba jsem si koupila rozpustnou kávu od Lucky Bílý v jejím e-shopu. Myslím, že má LB Coffee, že se to jmenuje. Prostě Lucka Bílá káva, když si dáte, ona má vlastní pražírnu a vyrábí si vlastní kávu. A já jsem si tam koupila kávu Agnes, protože, to si pamatuju, protože Agneska byla, že to moje boxerka. Tak tu jsem si koupila a musím říct, že ta byla teda luxusní. Jakože že tam jako jsem si říkala, to je téměř srovnatelný se zrnkovou kávou, co se chuti týká. A účinky, jakože bych jako sejtila nějaký, jako já to úplně moc jako nerozpoznám. Tak to jako nevím, ale chuťově byla každopádně úplně nejlepší jako káva a říkala si nejvíc taková, až vlastně třeba moje mamka ji pít nemohla, protože na ní byla moc jako moc kávový kafe asi. Jo, takže určitě v tom rozdíl je. Jako popravdě teďka nemám nastudováno, z čeho se rozpustná káva vyrábí, ale vím, že jako většina z nich, že to jako jenom kolem kafe prošlo. Jo. Takže je to určitě velký rozdíl v účincích a i co se týká nějakého zdraví. Jo, že opravdu zase, já říkám, nevím, jaký jsou přesní postupy, ale ty, co prosazují pití kávy, tak prostě rozpustná káva jako vůbec, prostě to nepřichází jako v úvahu jako na to, nad tím vůbec přemýšlet, jako to pít, jo. Takže nevím, jaký jsou tam ty procesy, nevím, jestli se do toho zase přidávají nějaký umělý látky, aby to víc jako kafe chutnalo a podobně. Ale nemám to jako popravdě úplně nastudovaný. Jenom takhle vím, že ty, co propagují kávu, tak jako vždycky říkají, že to nemá s kafem nic společného. Takže, ale věřím, že můžou být i procesy, které opravdu s tím jsou, že prostě se, tak je to, že je to rozpustný. Víte, že samo teď začnu používat svůj selský rozum, jo? Nemám to nikde nastudovaný. Když si udáváte zrnkový kafe, tak víte, že se prostě nerozpustí. Takže za mě, podle mě, jak by se to mohlo teda vyrábět? Uvaří se kafe, vysuší se, už to hotový kafe, co se bylo prostě v týdy, tak se vysuší a z toho se získá nějaký extrakt, nějaká sušina, která když se pak dá do skleničky, tak se rozpustí. Tak takhle si myslím, že by to mohlo probíhat. Ale nevím, jako teď jsem to jako pak plásla, co mě jako napadá logicky, jak by to mohlo probíhat. A tudíž vlastně už je to jako zase proces navíc a účinky téměř jako žádný, protože toto všechno jako vyčpí, vyprchá a je dobrý, že pít to kafe prostě čerstvý. Čerstvě namletý je rozdíl oproti tomu, když máte prostě v pixle nějakého ležáka, tak už i to je prostě hrozný rozdíl. A takže si myslím, že tak, aby to mohlo probíhat. A možná je do toho i přidáváno něco navíc, aby to víc jako kafe chutnalo, nějaký zvýrazňovače, chuť, já nevím. Jo, musela bych se teďka podívat. Ale každopádně nedoporučujou to odborníci na kávu, tak já jsem se naučila fakt pít jako čerstvě namletou, takže už jako říkám, je to pro mě za trest. Ale vyjma Lucky Bílý kafe, kafe Agnes, tak tam teda jsem pocítila, že to teda je fakt jako vyladěná ta chuť, takže buď je to z nějakého silnějšího odvaru, anebo je tam přidáno něco navíc, aby to chutnalo jako lepší kafe. Jo. Takže to můžu doporučit. Jinak jsem fakt jako neobjevila rozpustný kafe. Teď jsem si koupila naposledy nějakého Davidova, aby
co byl jeden z těch dražších, jako aby jsme si vzali na dovolenou, jako kde nebyl kávovar a nebyla možnost. A tak jsme se už teďka teda rozhodli, že si radši pořídíme cestovní kávovar a budeme vozit s sebou, než si dát jako rozpustného Davidova. Ale to je na každém. Já neříkám vůbec, jako vůbec nevysmívám teď lidem, kteří mají rádi rozpustnou kávu. Ježíš, to vůbec, jo, prostě každý má rád něco jiného a je to naprosto v pořádku, že vám to chutná. To, jako jenom teďka, abyste si nemysleli, že to vůbec, jenom já už prostě to nedávám, jako, jo, takže to se když tak omlouvám, kdyby to tak jako vyznělo, ale nemyslela jsem to tak rozhodně, tak jak to třeba může vypadat teďka, jo, prostě jestli máte rádi vaše tady čibíčko, máma, že jo, moje miluje Velveta, jo, takže úplně v pohodě, jako v naší rodině frčí, jako ve velkým rozpustným kafe, takže úplně v pořádku. Rozhodně to není nic jako škodlivýho. Nemyslím si, že by to bylo něco, co by bylo proti ničemu. Jo. Takže úplně v pohodě. A ještě Verča. Ahoj Dančo, pustila jsem se s tebou do cvičení prvního plánu. Konečně jsem se dokopala a byla odhodlána. A jenže se mi stala nehoda. Máš tam nějaké cvičení bez použití ruky? Vadí mi i otřesy. Verunko, takhle přímo tam... Nedokážu to takhle říct, jako abych měla třeba speciální playlist na to, že vím, že tady v těch videích, že v tom a v tom a v tom konkrétním videu nebudeš používat ruce, to nemám to takhle jako rozdělené. Takže teď by to bylo jenom o tom, že já bych musela prostě vlízet na ty videa, všechny si je projít a udělat třeba nějaký playlist a to je prostě šílený hodin času, to prostě nedám. Jako. Takže je to spíš jenom o tom zkusit si projet ty videa, prostě jet a když tam bude nějaký skákání, což většinou jako teda bývá, tak protože vždycky tam i ta rozcvička, že jo, skákací obsací, což jako nemusíš teda skákat, ale vadí ty otřesy. Já bych asi, bejt na tvém místě, tak bych si rozhodně bych si členství zmrazila a nejdřív bych se dala dokupy. Dej si prostě tu ruku do pořádku, ať seš s tím v pohodě, protože aby se si tím nějakým způsobem neznepříjemňovala ještě jako den a můžeš se klidně podívat třeba na moje... na YouTube, na mém kanálu, tak najdeš playlisty a někde tam hodně na dně dole, tak je playlist třeba na zadek, na spodek, jako zadek nohy a tak tam předpokládám, že by toho nemuselo být tolik jako na rukách, když je to o spodku, to je jenom teďka jako to, co mě jako napadá v rychlosti, tak tady v tom playlistu by mohly být videa zaměřená hlavně na spodek, takže předpokládám bez použití ruku maximálně třeba na čtyřech, tak to prostě vynecháš, jo, ten cvik. Ale myslím si, že aby si jako zbytečně nepřicházela o ty dny, když nemůžeš to členství využívat takhle na maximum, tak bych ti doporučila si ho zmrazit, aby si se nenervovala s tím, že přicházíš o dny, o penízky a můžeš se podívat třeba na ten můj YouTube, na tyhle ty playlisty a cvičit si 10-minutovky, jak budeš mít náladu, chuť a co vůbec jako zvládneš, abys byla prostě s tím v pohodě. Jo, protože by si se pak jako k něčemu nutila a třeba šla i trošku přes bolest nebo tak, tak to vůbec nemá smysl, to bych vůbec jako nedělala, jo, a takže bych to spíš vyřešila takhle. No. Nevím, takhle fakt to úplně nedokážu říct, kde mně přijde, že tak jako ty videa jsou tak jako komplexní, že jsem vždycky chtěla, aby se zapojilo celé tělo, že právě to nemám jako vyloženě izolovaný. A i když je tam video, že tam je napsáno vršek nebo spodek, tak stejně to neznamená to, že u toho spodku nebudeme dělat angličáky nebo něco s těma, kde ta ruka stejně se zapojí. Jo. Takže jediné, co mě napadá, tak je ten playlist na tom YouTube, na ten spodek. Nebo nějaký to pak to zdravotní cvičení. Určitě mám i playlist zdravotní cvičení, tak to si taky můžeš projet, podívat se na to, jaký cviky tam jsou, který by si třeba mohla teďka dělat, než vůbec se budeš moc pustit zase do těch plánů a pojedeš si aspoň třeba zdravotní cvičo, aby si se na to tak jako připravila a nastartovala. Jo. Takže tak. Miruška, pozdravuj maminku.
Já ho taky miluju, Velveta, jako tvoje mamča. Nesnáším lager na dně hrnečku, to je jasný. Já taky Turka bych nevypila, nebo teda jako kdybych musela, tak ho vypiju, ale právě, že si děláme, že máme doma kávovar, tak si děláme jako mletý preso prostě, no. Ale, takže chápu úplně. Tak budu pozdravit mamku do Indie. Ta se teďka válí šunky v Indii. Celý měsíc holky se válí u moře, ta se má. Je tam šťastná. A kdyby to, tak věřím, že už se nevrátí. Ale jednou se tam bude stěhovat, tak doufám, že budeme mít kam jezdit na dovolenou na zimu. No. Tak jo, holky. To tady ještě zase projedu, jestli jsem někoho náhodou nevynechala. Každopádně lajkujte toto video, prosím, a dávejte odběr na můj kanál, nebo dostanu od Hájka za uši. Jo. A projedu si to tady, co tady ještě mám. Takže tady byla Eliška. Jo, já jsem vám slíbila ty legíny, já pak skrouhnu ten odkaz. Nebo možná ty legíny budou, ten celý dlouhý mega odkaz by mohl jít dolů do komentářů. No, prostě nějak to udělám. Buď to najdete tady v té konverzaci, anebo pod videem v komentáři. Kaše, jo, tady jsme řešili ten jídelníček s Danielkou, jsme řešili tepovku. Teda s Gabčou, s Danielkou jsme řešili jídelníček. Super Greens Fresh. Oblečení nespomaluje. Kalendář. A rozpustná káva. Mamča. Sonička, ahoj Soní. Ahoj Danuško a Danulky, přeji nám všem krásného Valentína a hlavně moc zdravíčka a lásky. No jo, vlastně on je dneska ten Valentín, takže taky přeju krásného Valentína. My tady ty věci vůbec neslavíme, takže mě to vždycky někdo připomene takhle zvenčí, že mě popřeje. Takže krásného Valentína, pokud slavíte. Lucinka ještě a je ahoj Dančí, zase se mi poštěstilo na živé vysílání, můžu se zeptat. Já tady mám, já tady mám vždycky srdíčko přes ten poslední slovo. Jak najdu starší živé vysílání? Určitě, já ti to řeknu přesně. Když si dáš YouTube, dáš si vyhledat Danča Hájková, tak ti vyskočím nahoře já, jakože můj kanál Danča Fitness videa pro ženy. Tam se proťukneš a nahoře pod tou mojí figurkou máš takový, jako je tam domovská stránka, videa, shorts a živě. A pak jsou tam playlisty a komunita. Jo? Takže když si překlikneš na to živě, tak se dostaneš na všechny moje živý vysílání. V tuto chvíli, děvčata, 67 živých vysílání. To je mazec. Jo, takže můžete se do aleluja kochat mým hlasem a nechat se doprovázet mými slovy, co mě zrovna napadají. Improvizační. A vždycky, když si to rozklikneš, to video konkrétní, tam, kde jsou ty takový ty fialový náhledový obrázky, jo, kde jsem prostě v kruhu. Tam, kde ty obrázky nejsou, tak většinou to není ještě hotový, to dělám postupně, ale kde jsou ty fialový náhledový obrázky, tak když se pak to rozkliknete, teď si tady spustím, tak dokonce, když pak přejdete na to jakoby popis toho videa, co se tam děje, a kliknete na více, aby se vám to celý rozbalilo, tak se vám tam rozbalí takzvaný kapitoly, a které jsou pojmenovaný, a je to vlastně tam jako rozdělený to, na co se ptáte, a můžete si překlikávat vlastně na ten čas, který je modrý, tak si můžete překlikávat na konkrétní kapitolu, která vás zajímá. Určitě to teda vypadá jinak v telefonu a vypadá to jinak v noťasu, ale princip je stejný. Prostě to rozdělím na kapitoly, takže když si tady prostě rozkliknu a vidím tady, že jo, jakoby takový menu, běžecký pás a běh, jaké oblečení vybrat na běh, vestička na vodu, začalo mi více chutnat sladké, tak prostě rovnou kliknu na ten
čas a překliknete se rovnou třeba na to, co vás zajímá. Jo? Abyste nemuseli třeba koukat na celý ten stream a neposlouchali jste, protože se ty dotazy opakují, že jo, tak abyste to neposlouchali pořád okola to stejný. I když já se většinou snažím to nějak uchopit trošku jinak, abych zase třeba přidala nějakou informaci, kterou jste předtím třeba neslyšeli. Jo, ale nikdy se mi to třeba nepodaří. Takže tak. No, jo, určitě tepovka tady běžela hodinky, taky teď nedokážu říct, jestli to bylo minulé nebo předminulé, já si to taky takhle vůbec nepamatuju, ale teď ty poslední streamy ještě nemám teda rozkapitulované, rozkouskované, ale určitě to tam někde už jako zaznělo i ve více streamech, tak se určitě na to můžeš podívat a vyhledat, jo, to budu ráda, už jsem tady přes čas trošku, potřebuji taky dělat něco dalšího, ale právě, že jsme o tom jako opravdu mluvili, no. Nespomenu si, ale fakt jako, já vždycky všechno vypouštím, víte, že já vám říkám, že vždycky já všechno vypustím, takže já jako za 5 minut nebudu vůbec vědět, co se tady řešilo na Steamu. A když dělám ty kapitoly, tak si musím celý přehrávat znovu a vůbec přemýšlím, co se tam dělo a jak jsem odpovídala. A dost často na sebe i koukám a říkám, to jsem říkala, jo, ty jo, to je hustý. Jo, takže musela jsem se to takhle naučit pouštět, aby se mi právě ta moje hlava nezbláznila. Takže to je můj obranný mechanismus. No, takže takhle si určitě najeďte na ty starší vysílání, můžete se podívat a rozkliknout si ty informace, více informací, abyste viděli na ty kapitoly. Takže tak. No. Tak jo, děvčata. Moc vám děkuju dneska za pozornost, za to, že jste zase přišli a měli jste i nějaké dotazy, že jste mi nadhodili nějaké téma, že jsem tady nemusela říkat něco, co vás nezajímá. No a přeju krásný den, tady máme dokonce slunce, ty brděho se snaží a uvidíme se zase za týden, někdy v odpoledním čase, myslím. A chtěla jsem vás jako původně pozvat, ale ono už je jako nadspáno, takže Mnichovo Hradiště, balóny ještě na závěr, ty už mám plný, mám i spoustu náhradnic, seminář se mnou. Fitbox v Brně, ten to bude hardcore, ten mám taky nadspadej už, to mě úplně vyrazilo dech, to jsem nečekala, že tak rychle to bude pryč. A pak máme Mozolovskou sodu, tam věřím, že ještě místečka jsou nějaká, tady se Soničkou, takže zvu vás ještě na prodloužený víkend na Mozolovskou sodu. A kdo byste chtěli, půjde o cvičo, Nordic Walking a hlavně říkám spoustu a spoustu legrace. Je to úplně super víkend prodloužený na vypnutí mozku a vrácení se i do nějakých dětských táborových let a podobně, jako v podobném duchu. A vždycky jsme si to moc užili, takže vás ještě zvu, kdybyste ještě váhali nebo slyšíte o tom poprvé, tak se podívejte buď ke mně na Danča video / srazy a pobyty, tam najdete Mozolovskou sodu, anebo u Soničky sonianv.cz, říkám to dobře, sonianv.cz, nebo já vám sem ten odkaz rovnou hodím na Mozolovskou sodu a pak měsíc, já vždycky jsem se zhodnotila, že zvládnu tak jednu akci do měsíce, víc toho nedám, protože jsem stále jsem v té škole, nebo respektive v tom výcviku Luna Dance jsem, takže mám vždycky jeden víkend sem tam a blíží se mi i jako zkoušky a nějaký lekce navíc, který musím absolvovat. Pro mě toho tak prostě nemám tolik času, jednou měsíčně, že zvládnu nějakou akci, takže to bude v květnu, Mozolovská soda a v červnu jsem tam udělala vlastně tam kousíček odsud v Nadějově. Zase další balónový workshop, seminář se mnou na velkých míčích o měsíc později v červnu. Tak tam se můžete ještě hlásit, tam nějaká místečka jsou. A o prázdniny budu úplně, úplně out a od září zase vymyslím nějaké další akce určitě se mnou. Takže se máte na co těšit. Tak to jenom pozvánka na závěr. A budu se na vás těšit zase někdy. Těším se, že
že vás brzy uvidím. Něco by to chtěl na Severní Moravě. Jo, jo, no. Já se jako chystám tam tím směrem, ale teď jsem byla ráda, že jsem to pokryla tady, aby to bylo tak nějak, ten Nadějov jsem si říkala, ten je tak nějak uprostřed, jako kam byste ještě mohli třeba dojet. Sever, tam to bylo jasný. A Brno jsem si říkala, no, tak pak ještě někam dál určitě zavítám, mám to v plánu. Ale je pravda, že tam mám, myslím, v plánu na září, jsem říkala, že dám Plzeň a Budějovice, ještě někam tam máčknu. A pak se dostanu určitě i na tu Moravu někam ke konci roku třeba. Ne, uvidíme. Třeba se mi i pak podaří to udělat jednou za 14 dní, že někam vyrazím. No, takže uvidím. A v září Mozolov vlastně máme, jasně. Další potom, to ještě není zatím vykopnuto, tak to až se to bude uskutečňovat. No, takže to bude velký. Tak jo, tak se budu na vás těšit, mějte se krásně a uvidíme se za týden zase. Tak jo, tak pa holky.